Megapixel. www.megapixel.cz. Dobrý den, mé jméno je Martin Hájek a jsem komunitním specialistou ve společnosti Megapixel. V dnešním videu bych vám rád představil jeden velice zajímavý fotoaparát Sony Alpha A7S2. Jde svým způsobem o revoluční model, který spojuje vyspělé technologie, velkou rychlost zpracování i snímání jak videa, tak fotografií, 4K video a mnoho dalšího. Sony Alpha A7S2 patří do kategorie tzv. Bezzrcadlovek neboli systémových kompaktů, zkráceně CSC. Nicméně v této třídě fotoaparátů poněkud vyčnívá už jenom tím, že se jedná o tzv. Full frame neboli plnoformát. Znamená to, že snímač fotoaparátu je roven velikosti kinofilmového políčka, což znamená vysokou kvalitu fotografií, potažmo i videa samozřejmě, a současně velice malou úroveň digitálního neboli obrazového šumu. Další zajímavostí je 4K video. Pro lepší natáčení slouží rozměrný výklopný displej. A velkou chloubou sedmičkové Sony je také veliký hledáček. Velice jasný, velice vyvedený. Sony Alpha A7S2 je vybaven kromě 4K videa také například paticí pro umístění jak externího blesku, tak i dalšího příslušenství, například dálkové odpalování do ateliéru nebo externí mikrofon, případně externí světlo. Nechybí samozřejmě ani kruhový volič expozičních režimů a tři kolečka, tři rolery pro snadné ovládání, nastavení expozičních parametrů, případně expoziční kompenzace. Alpha A7S2 má na jednu stranu relativně nízké rozlišení, pouhých 12 megapixelů, ovšem pouhých v uvozovkách. Musíme vzít v úvahu, že vzhledem k danému rozlišení a velikosti senzoru, který odpovídá velikosti kinofilmového políčka, dosahuje právě díky těmto parametrům A7 vynikajících výsledků právě co se týče natáčení při velice nízké hladině osvětlení. To znamená, že fotoaparát se ideálně hodí pro různé noční scény nebo interiérové scény, zkrátka všude, kde je opravdu velice málo světla. Můžete s tímto fotoaparátem filmovat i fotit na extrémně vysoké citlivosti, mnohem vyšší, než jsme byli doteď zvyklí. Jak si můžete všimnout, už je téměř noc, respektive máme něco málo po 21. hodině, to znamená, že sluníčko už nám dávno zapadlo. ISO 51200, 102400. Super, ne? No a jen pro srovnání, abyste viděli, že to není žádný trik, že je to opravdu reál, 100% reál, běžné nastavení u
klasických digitálních zrcadlovek, to znamená čas 1,50 na sekundy, clona stále F4 a aktuální ISO 3200. A co vidíte? Nic moc, že jo? Čas 21:30 plus minus a obraz paráda. Aktuální ISO 204800. Tak a máme tady ještě jeden noční test, tentokrát pro změnu v interiéru ve velice slabém a nekvalitním žárovkovém světle. Aktuální nastavené hodnoty fotoaparátu, čas 1,50 na sekundy, clona F8 a ISO 25600. A co říkáte na obraz? Furt super, ne? Tak co říkáte nové A7 od Sony? Líbí se vám? Já se musím přiznat, že mě se líbí moc a opravdu mě testování hodně bavilo. Zejména mě překvapily výsledky, co se týče filmování i focení na vysoké citlivosti. Nicméně citlivosti, při kterých můžete natáčet s novou A7, jsou dalece za hranicí toho, na co jsme byli doteď zvyklí u běžných digitálních zrcadlovek těch nejvyšších řad. Takže za mě můžu rozhodně Sony A7 S2 jen doporučit. Ideální uplatnění vidím v natáčení, případně i focení v interiérech, při focení a natáčení sportu, za soumraku nebo samozřejmě noční fotografie. Pakliže půjdeme ještě dál, dovedu si docela dobře představit A7 i během natáčení nebo při natáčení regulérního filmu. Pakliže byste chtěli vědět víc, zeptat se na další podrobnosti, případně zjistit další parametry, které nezazněly v této videorecenzi, navštivte buďto náš magazín, a nebo osobně přijďte do některé z našich prodejen. Máme prodejny v Praze, v Brně i Ostravě. Naši odborní vyškolení prodejci vám rádi pomohou, poradí. Případně navštivte naše internetové stránky www.megapixel.cz. Megapixel. www.megapixel.cz.